rejžovat se v tom nedá. Prostě včie je hnusně. Takže na to seru a jedu domů, protože v tomhle nejde dělat skutečně vůbec nic. No já doufám, že brzo to období deštu pomine, ono by mělo, že se konečně dočkám tady na Kostarice také normálního pěkného počasí, protože tohle mě těžce neba. Takže ahoj vám všem, tady je Mišpule. Mosty jsou na Kostarice hustý, ty vole. To je to. A jinak tohleto je další video od zakázaný youtuberky Mišpule. Bude takový outdoorově indoorový, protože ten vejletík mi moc nevyšel. Já jsem tu s dalším kostarickým videem. Nevím úplně, o čem bude, jo? Protože jela jsem na vejlet a hledám tu vesnici Maleku, kde jsme byli předtím s Gabrielem a s Roním, a teda ne s Roním, s Gabrielem a s babičkou. A bude se věnovat hodně komentářům, který mi píšete na YouTube a ke kterým se tímto způsobem vyjádřím. Banány zabalený, vole, v těch insekticidech, no, to je přesně ono. Ale za to můžeme my, že jo, Evropaní, vole. Oni by to nedělali, protože oni ty banány žerou tak jak jsou, ale my jsme spovykaní a v našich supermarketech chceme, aby to všechno bylo nádherný, že jo. Takhle pak dělaj a to takhle to vypadá. To je taky peklo. You go home? Go home? Go home. No, no. Oh, you first. Okay. Okay. I wait for you. Okay. Please. I go home. I was in River Arenal where we swim together with Gabriel and with you. I was there. I was going to Rio de Janeiro. Rio Celeste? Yeah. Today? Yeah. Aha, okay. Okay. How do you fish? Oh, no, just bulk. Very big old today. Yeah. For rear. Yeah. Many, a lot of water. Colored chocolate. Yeah. River cacao. Okay, see you at home. We'll be right back.
na tu Modrou řeku. Tak cestou zpátky jsme se stavovali ve vesnici Maleku, že jo, a já mám takovou ideu, jako že bych od nich nakoupila nějaký ty jejich věci a zkusila to prodávat v La Fortuna turistům. No, tak jsem se vydala hledat vesnici Maleku. Ovšem dojela jsem na to místo, kde jsme se byli jednou koupat, jak jsem tady už taky natáčela video, takže jsem u Rio Arenal opět, jenom mnohem dál po proudu, než jsem byla vlastně včera. No, tak já jsem se vrátila do hotelu. Je další den. Včera jsem se trošku opila rumem, tak jsem to potom večer tady nic nenatáčela. A navíc tady je vždycky co dělat, že my se s tou rodinou jako sejdeme k večeři a nebo si povídáme, nebo tak. Ona je to teda takovej vtip trošku, jo, povídáme. Protože já samozřejmě španělsky furt neumím ani slovo, nebo jako pár slov už umím, ale na to povídat si s někým to opravdu není. Ale tak používáme ten googlovský překladač, že jo, a rukama, nohama. A ono o to je to vlastně zábavnější, ta komunikace. Tak jsem vystřízlivěla přes noc tý včerejší hitparády rumový a teď právě přemýšlím, co budu dělat dneska. Obrázky jsou před hotelem, zatím se teda žádnej neprodal, že jo, ale tak to je jasný, že za jeden den tak uvidíme, jestli se to nějak chytne. Je ráno, že jo, já jsem vstala, dala jsem si kafičko, nebo dávám si kafičko, teď už druhý. Výborný tady kostarický, to místní kávu fakt miluju. No a pročítala jsem zase ty komentáře pod těma videama. Nebojte, nebudu vám nadávat. Takový ty úplně ultra hnusný komentáře tam teď žádný nebyly, tak to je v pohodě, takový ty, jak mi nadávají do, nevím, do všeho možného a to. Ale začal se tam objevovat jeden komentář, který mě zaujal od nějaký Moniky Brabcový, která se vydává za exekutorku, já nevím, jestli to je exekutorka nebo co to má jako bejt, která mi tam píše, že exekutoři mě zdraví a těší se na můj návrat do ČR. To se těšit se můžete, jak chcete, to je váš problém, klidně se těšte, ale nevím, jako proč se těšíte, nebo k čemu vám to je, nebo proč mě tím prudíte tady, kdybyste chtěli jako proti mě zasáhnout, tak já se nikdy nijak netajila tím, kde jsem a kde mě můžete najít. A chci se teda zeptat, proč jste jako se na mě nevrhli teda v Česku, když vám tak ležím v žaludku nejspíš, nebo jestli to má být zase nějaká jako planá výstraha, která mi to tady má jenom jako znepříjemnit a znechutit, no tak to je spíš takovej blbej vtip, protože na to já jako absolutně seru, že jo. Tohle to mě fakt, nějak mi to neubližuje, nějak mi to jako, ne, mi to úplně jedno. Nevím, jako na co se těšíte včera, já nic nemám, nic mít nebudu, nebo určitě ne pro vás. Rozhodně vám nemám absolutně v plánu cokoliv jako ze svého majetku, který nemám dát. Vlastně to je ten důvod, proč jsem se rozhodla, že zůstanu radši tady a nebudu se vracet do Česka. Tady já můžu začít nový život, aniž bych se oddlužovala, aniž bych zase padala do těch vašich stupidních dluhových pastí a do těch sraček, který tam jedete, fašistických. Já vím, že za tu situaci, ve které jsem si jako můžu primárně sama, pochopitelně, že jo, ale v první řadě za to může ten systém fašistický, že jo. Ten fašistický systém, který vy podporujete a pro nějž vy pracujete. Můžete mi tam pod ty videa psát, jako jak se těšíte na můj návrat do ČR, ale jako k čemu, na co se těšíte, jako že mě uvidíte, nebo mi vezmete v oblečení, co mám na sobě, nebo co mi jako chcete vzít, nechápu. Takže se klidně těšte, já se do ČR určitě jako v dohledný době vracet nehodlám. Jestli se mi tady podaří nastartovat nový život, tak už se tam vůbec nevrátím, že jo? Navíc na mě nebudete moct. A kdybych se vrátila a chtěla se zapojit zase zpátky do toho systému, tak se jako oddlužím, že jo? A stejně na mě nebudete moct, takže nevím, přijde mi to takový úplně jako trapný. Tyhle ty komentáře, jak se na mě exekutoři ČR těší, no, tak stupidita prostě. Blbost, debilita, že jo. A kdybyste chtěli jednat a nějak jako mě radikálně sejmout, tak už jste to dávno udělali a neudělali jste to, že jo. Takže teď jako se na mě můžete sice těšit a můžete to psát pod moje videa, ale je to jako nesmysl a blbost, že jo. Tak to by byla první věc. Tohle video asi zase nazvu poznámky ke komentářům by to mohlo být. Poznámky ke komentářům. No já bych nejradši teďko vypadla odsud a šla zase někam do džungle se courat. Jenom ono tak jako lehce poprchává, což je tady trošku problém na té Kostarice. Tady prostě prší furt. No a ještě se vyjádřím teda k dalším komentářům, ale to si musím trošku rozmyslet. Vám ukážu, tohle je Rio Arenal, já jsem tady takhle takový jako zátošině, v takový tišině, kde se dá zastavit s motorkou. Vlastně zastavila jsem tu jenom kvůli tomu, abych se koukla do mapy, kdeže je ta vesnice Maleku. No a zjistila jsem,
je to ještě pěkná dálka. A navíc se úplně zkazilo počasí, ono bylo docela hezky. Pak chvilinku začalo pršet klasicky. Déšť teda přestala, ale stejně je hnusně a vypadá to, že zase brzo pršet začne. No, tak nevím, jestli mám jet dál, protože ta vesnice Maleku je odsaď ještě asi 40 nebo možná dokonce 50 km, což je fakt docela dálka. Na tu pidí motorčičku možná až nesmyslná. Jsem zastavila tady, no, tady jsem to zjistila a teď to asi otočím a pojedu zpátky do La Fortuna, protože se obávám, že tam nedojedu. No ale když už jsem tu byla, tak samozřejmě člověk se jde projít, že jo. Já nestavím nikdy jen tak, vždycky stavím tak, abych se aspoň tam mohla kouknout a to. No a narazila jsem tady na nádhernou věc, já vám ji ukážu. Proto jsem se rozhodla, že tady natočím to video, protože jak se tak courám tady podél té řeky, jo, tak si představte, že jsem se takhle docourala k takovýhlemu kamenu. Tady jsem narazila na takovýhleho parádního indiána vyrytýho, krásnýho. Takže jsem tu u šutru s indiánem, bohužel on ho někdo popsal, ale tadyhle je to asi popis toho. Tady je napsáno šaman Nuetar de la Suerte Deseo el Shaman, tak nebude to asi žádná vzácnost, nebude to nic jako originálního od těch, ale je teda rozhodně pěkný. Tak jsem tady takhle zastavila u řeky, u Rio Arenal, která se nám parádně rozvodňuje. A mám s sebou takovej talířek, tak možná zkusím něco rejžnout. Doufám, že mě u toho nikdo neuvidí a nechytne. Ještě by mě zajímalo vlastně, co jste to za člověka, nebo co jste to za lidi, že vám nevadí vykonávat takovouhle hnusnou práci, kterou ničíte životy druhých lidí, který za to ve valné většině případů vůbec nemůžou, že jo? Já jsem nikdy nebyla žádný podvodník, nebo že bych nějak jako si někde pučovala se záměrem to nevrátit a takhle. To jsem nikdy v životě neudělala, že jo? To, co se mi stalo, tak do toho mě hodil jistý pán, jistý vlivný advokát před 14 rokama mojí blbostí, ale zase je to důsledek vlastně zkorumpovanosti toho systému, že jo, a té nelidskosti. A vůbec ta nelidskost toho, v čem v té Evropě jako žijem, je ten primární důvod, proč jsem tady a nechci být tam. Nejsou to nějaký skurvený exekuce nebo nějaký vole nesmysly tyhle. To je jako je všechno řešitelný, že jo, tak jako. Já jsem taková černá ovce z takový, jak to říct, no, jsem černá ovce z dobrý rodiny, řekněme. Takže určitě mi věřte, že je v mých silách si jako najmout právníky a prostě tu situaci vyřešit, kdybych chtěla, že jo. Ale já ji prostě z principu řešit nechci. Protože ten systém je fašistický, ten systém je nelidský, nespravedlivý, skorumpovaný, že jo. Co já vím a vím to, tak na té korupci se nejvíc podílíte právě vy, exekutoři, protože vy děláte ty největší sračky, že jo. Vy na schvál zabavujete lidem věci, majetek, prodáváte to pod cenou svým známým. Podívejte se, vy jste mi zabavili bufet v Krkonoších, že jo, jehož hodnota, protože to bylo na mém pozemku, ten barák byl můj, jenom kamna vevnitř stály 170 tisíc. Vy jste mi to zabavili a prodali jste to svýmu kamarádičkovi za 270 tisíc s tím pozemkem. Přijde vám tohle to normální? Mě za to Holanďan půl roku předtím nabízel 2 miliony v hotovosti, že mi dá. Vy přijdete, seberete mi to, protože jste banda prostě skorumpovaných sráčů a zmetků. Prodáte to svýmu kamarádičkovi za 270 tisíc a mě budete tady vyhrožovat a psát mi, vole, komentáře, jak se těšíte na můj návrat do ČR. Vy jste dobrý šmejdi, ty vole, paní Moniko Brabcová a další, že vás hamba nefackuje. A to je přesně ten důvod, proč já ten systém nehodlám podporovat vůbec žádným způsobem. Proč si tam nehodlám ani kupovat věci, abyste neměli ani to posraný DPHčko ze mě. Abyste prostě neměli ode mě ani korunu. To je ten hlavní důvod, proč tam nejsem. Nejenom to, že vám nebudu platit daně, nebudu doplácet zdravotní pojištění, nebudu doplácet sociální pojištění a takovýhle věci. Nebudu prostě, seru na vás. Nezaplatila jsem vám od roku 2010 ani korunu tomu státu. Na takovejhle chtědlen z těch přímých daních a poplatcích. Bohužel jsem si tam musela kupovat jako potraviny, že jo, musela jsem si tam kupovat nějaký věci, které potřebuju a takhle.
Takže z toho jste měli aspoň to DPH a já už jsem to teďko pojmula tak radikálně, protože jsem na ten systém tak strašně nasraná a tak ho nenávidím, že ho nehodlám podporovat ani tímhletím způsobem, že bych si u vás kupovala nějaký věci. To si je radši budu kupovat tady na Kostarice, aby to DPHčko z toho měla jako kostarická vláda a ne vy. Protože vy jste banda skorumpovaných sráčů a šmejdů. Jste čilý zlo a já se hrozně těším na moment, který se blíží valem, že prostě těch lidí, kteří na tom budou tak, jako jsem já, bude samozřejmě přibývat, protože vy je do těch sraček zkrátka házíte. Lákáte je do těch všech možných dluhových pastí, že jo, nabízíte jim ty vaše zasraný úvěry a já nevím co všechno. A kreditní karty, vole, a nesmysly a píčoviny. A všechno je to jenom kvůli tomu, abyste zvýšili svoji moc a samozřejmě měli z toho vyprachy, že jo. Dělat jako exekutora, na to musí mít teda někdo opravdu hodně silný žaludek a jako speciální náturu. A ještě se tím chlubit jako na YouTube a psát mi tam výhružný komentáře, jako jak se těší na můj návrat do ČR, tak to už musíte mít teda ultra žaludek a je mi z vás opravdu nablití. Ale nablití, jako. K tomu, že jste se snížili dělat takovouhle práci a vlastně generovat jako neskutečný zisky sami pro sebe a pro svý kamarádičky a ještě se tím chlubit a psát mi jako výhrušky nějaký, naplivat vám do tváře, paní Moniko Brabcová a všem těm dalším šmejdům, který jsou na tom podobně, jak vy. Takže se klidně těšte na můj návrat do ČR. Hodně štěstí. A i potom, i kdybych se nakrásně vrátila, tak co mi můžete, já nemám nic, ale mě nemůžete sebrat vůbec nic. Ani nic nechci prostě. Nechci participovat na tom systému, nechci mít žádný majetek v Česku. Jestli ani vlastně tady netoužím po žádném majetku, že jo? Já toužím po normálním životě, pěkným, který si užiju a který není založený jenom na tom generování nějakého posraného zisku a boji mezi sebou navzájem, že jo, o to, kdo urve víc. Mně to přijde tak hrozně stupidní a tak hrozně jako tahle cesta prostě nevede nikam, že jo. Vy zapomínáte jednu základní věc, že my lidi jsme zkrátka nedílnou součástí přírody. To, že se snažíme si tu přírodu jako nějakým způsobem podmanit, jako zpracovat jí, aby nám vlastně patřila, tak to úsilí je celý nesmyslný, že jo. Tu přírodu nikdy nedokážeme ovládnout, protože jsme její součástí. Nikdy nedokážeme zmanipulovat tak, aby nám patřila. Jo, nejhorší je, že ten systém je ještě nastavený tak, že on se vás snaží všechny zmanipulovat do toho, abyste vy mu patřili, že jo? Dělá z vás otroky, dělá z vás prostě, no je to celý prostě jedna obrovská sračka, že jo? Prostě na který já se nehodlám podílet vůbec žádným způsobem. Když se tím někdo ještě chlubí na YouTube, jako jak je exekutor a jak se těší na můj návrat do ČR, tak to je opravdu na poblití, ty vole. Fak je mi z vás, fuj, úplně se mi z vás zvedá žaludek. Takže se těšte, ale těšíte se marně a zbytečně. Protože ode mě neuvidíte ani korunu. A to za žádných okolností, i kdybych se nakrásně vrátila. Vždycky to dokážu zařídit tak, aby jsem z toho utekla. Utíkala jsem z toho 14 let, 14 let jste mě nedostali. Teď odjedu sem, protože vám nechci ani nepřímo jako nic platit, nic prostě, nechci s váma mít vůbec nic společného a vy mi budete vyhrožovat i sem, ubožáci, utrapnělí ubožáci, skorumpovaní ještě k tomu, fuj, že vás hamba nefackuje, paní Moniko Brabcová, stejně to není vaše pravý jméno, ale to je jedno, na to seru. To je jinak opět nádherný místo na kempování, jo, tady mezi těma stromama úplně vidím nataženou svoji hamaku. Ale bohužel teda dneska kempovat fakt nepůjde, protože dneska včije jako blázen. Takže jediný, co jsem docílila svým výletem, je to, že zmoknu. Klasicky. Já jsem si přesedla, abych ty komentáře měla tady pěkně před sebou. Tak tady je další takovej komentář. Zkus vysílat pravidelně ve stejný čas a den v týdnu, to znamená více diváků. To vím, to bych jako samozřejmě ráda. A já všechny tyhle ty věci, jak to dělat na tom YouTube, tak samozřejmě znám, jo. Jenom ono je to těžký, že jo, já to dělám úplně sama, je to vlastně takovej one man project, že to sama natáčím, že jo, sama to pracovávám ty videa, sama to stříhám a ono to zabere strašlivýho času a dá to poměrně dost práce, jenom sestříhat to video vždycky je prostě několik hodin, že jo, nebo někdy několik dnů jako práce a potom se trefit do nějakého pravidelného času
je dost nemožný, navíc tady je ještě ten časový posun. Vemte si, že u vás je teďko 17.07 a tady je ráno, že jo. Já bych musela si to připravovat jakoby den dopředu vždycky ty videa, nebo několik dnů dopředu, a pak to jako pravidelně pouštět. Do toho každý den chci něco dělat, někam se jet podívat, že jo, nemůžu to tak úplně jako řídit. Každý den přináší tady nějaký nový překvapení. Takže prostě vysílat pravidelně ve stejný čas a den v týdnu je pro mě zatím opravdu neuskutečnitelný a nemožný. To bych musela ty materiály mít natočený nějak hodně dopředu, nebo mít nějaký tým lidí, který by mi s tím pomáhal, a to samozřejmě nemám a ani nemám nic takového v plánu, že jo, tohle je zkrátka můj soukromý projektík. Je to taková sranda spíš. Je fakt, že teda mě lidi podporujou, že mi nějaký peníze posílají, ale taky je to spíš takovej vtip. Určitě to není na to z toho, že bych z toho byla schopná nějak jako přežít, nebo z toho měla, nebo mi to generovalo nějaký zisky, za který bych tady mohla jako si královsky žít. Jo. To v žádném případě, bojuju tu o holej život, bojuju tu o každou korunu 10x, nebo každý kolon 10x převrátím v ruce, než ho utratím. Já velmi dobře vím, že jakoby začít život v cizí zemi, ještě k tomu v takové zemi, jako je Kostarika, jako fakt není jednoduchý. A je to fakt dost jako těžký a dost na hraně a musíte na to mít s odpuštěním koule, jako to udělat, jo. A se snažím jako s tím bojovat, jak dokážu, ale samozřejmě nevím, jestli to vyjde, nebo jestli jsem schopná tady jako dlouhodobě fungovat tímhle způsobem, nevím. Nemám to vyzkoušený, jsem tu měsíc a půl. Zatím furt zpáteční letenku mám, tu jsem neprodala, že jo. Takže jako možnost se vrátit do ČR stále mám, ale nechci. Jo, nechci už jenom kvůli těm debilním komentářům od těch exekutorů a tak, že jakoby exekutorů. Já ani nevěřím tomu, že je to skutečný exekutor. Já si myslím, že je to nějaký pičus, který mi zkrátka závidí, že jsem na Kostarice a snaží se mi to znechutit tímhle způsobem, že jo, což se mu jako těžce nedaří. Že bejt v klidu a klidně mi tam dál psát komentáře debilní typu, jak se exekutoři ČR těší na můj návrat. Pak tady je komentář od nějakého tribuna.cz. Čau Míšo, teď jsem tě objevil na YouTube překvápko, v 90. jsme párkrát zapařili, pamatuješ na Lady, se pamatuju. Super plán, vypadnou z téhle díry, mám to v plánu taky, ať se daří, děkuju. Je to dobře, že máš plánu vypadnout z téhle díry, protože v té díře určitě šťastný nebudeš a aspoň nebudeš podporovat ten fašismus. Takže za tenhle komentář díky a na Lady se si pamatuju. A když budeš chtít přijet na Kostariku, přijeď, jsem La Fortuna, nebo kde budu, to se dozvíš vždycky z YouTube, protože já zkrátka nepřestanu natáčet ty videa, že jo, takže podle toho se dá poznat, nebo mě můžeš kontaktovat přes Facebook, na Messengeru, tam mě taky snadno najdeš a můžeme se tady sejít a bejt tu klidně dohromady, zapařit tady. Další komentář, kolik kalorií dá pavouk? Tak kolik kalorií dá pavouk, nevím. A rozhodně nemám koule na to pavouka sníst. Ty termiti, to bylo tak maximum, do čeho jdu. A to bylo spíš taková recese a sranda. Určitě jako nemám v plánu se zkoušet živit jenom termitama nebo něčím, nějaká takováhle šílenost, jo. I když mě napadlo, že bych si chtěla vyzkoušet, tady jede nějaký reklamní auto, napadlo mě vyzkoušet si, jaký by to bylo přežít v džungli opravdu úplně jako bez ničeho. Přiznám se, na to nemám. Jako já jsem v té džungli zkusila dvakrát přespat, jednou to dopadlo tak, že jsem teda utekla jen tak a kdybych neutekla, tak bylo po mně. Poprvé se mi to teda podařilo bez problému, to jsem tam přespala, že jo, ale ona to není taková prdel spát v těch džunglích. Vůbec ty džungle nejsou prdel a vemte si to, že třeba když se mi to stalo včera nebo předevčírem, jsem jela někde na motor, předevčírem, jak jsem byla u toho Rio Arenal, jak bylo to poslední video, tak když jsem jela od toho Rio Arenal zpátky, tak mi přes cestu přeběhla obrovská kočka, jo, ale obrovská, to znamená, já jsem se pak ptala Gabriela a Ronýho, co to bylo, nebyl to jaguár, ale tady je 5 druhů těchto z těch kočkovitých šelem velkých. Je tu ocelot, je tu puma, je tu jaguar a ještě 2 nějaký. A byl to jeden z těch 2, který jsem teďko nejmenovala. Vemte si, že tyhle ty zvířata se tady prostě po té Kostarice v těch džunglích, i když nespíte nějak hluboko uvnitř v té džungli, i když spíte prostě kousek od silnice, jenom jakoby na krajíčku, že jo, u nějaký řeky, tak tohle to přešlo normálně
před mojí motorkou přes silnici, to znamená, ty zvířata tady jsou a musíte s tím počítat a proti takovýhlemu zvířeti jako nemáte šanci, jo? Tak když se rozhodne, že vás uloví, tak vás prostě uloví a neutečete na strom, neutečete, neschováte se před tím, že jo. Ronny mi včera ukazoval fotku ocelota, myslím, že to byl ocelot, taky kočkovitá šelma obrovská, vyfotil v tom Mystico Parku, že jo, kde jsou takový vysoký, vysutý mosty, přes který můžete chodit a pozorovat tam odsud zvířata, je to třeba 30 metrů nad zemí a vlastně toho ocelota měl vyfocenýho v koruně stromů třeba právě těch 25-30 metrů nad zemí, takže tak před takovouhle kočkou neutečete ani na strom, vás upozorňuji, jo. Takže ono spát v těch džunglích fakt není úplná sranda. A je to zcela reálně o život, jo, tady na Kostarice. Takže asi tak. Další komentář. Ten vodopád je skutečná pastva pro oči, nemá chybu. Škoda, že se tam nedá koupat. Děkujem, Myšpole, za krásné záběry z kostarické přírody. Pozdravujeme tvoji kostarickou rodinku. Rodince vyřídím. V tom vodopádu se koupat nedá, ale jsou tady vodopády, ve kterých se koupat dá. Třeba ty La Cataratella Fortuna, jak jsem byla poprvé, tam se normálně koupat smí, že jo. V té Blue River se koupat nesmí, protože to je národní park a on je to takový jakoby symbol té Kostariky. A je to tam opravdu hodně přísný. Oni vás do toho parku vlastně ani nepustí, prohledají vám normálně baťoch, prohledají vám věci, když jdete dovnitř, že jo, nesmíte u sebe mít prostě nůž, pilku, žádný takovýhle jako věci. Nesmíte u sebe mít alkohol, nesmíte u sebe mít tabák. Takže tam je to opravdu hodně přísný a já se ani nedivím, protože těch turistů tam chodí strašně moc a vemte si, že kdyby to uvolnili, a nebylo to takhle přísně jako sešněrovaný ty pravidla, tak zkrátka ta příroda tam půjde do kopru, že jo? Což oni ví. A navíc ten vulkán Tenorio, pod kterým to vlastně celý je a který může za to, že ta voda je takhle krásně blankitně modrá, tak je neustále aktivní a soptí. A soptí dost často. Takže tam jsou všude takový místa, kde se můžete vlastně schovat, takový jako safe place. A není to taková úplná prdel, jo? Tam je to opravdu reálně o život. To znamená, já se nedivím, že se v tom vodopádu nesmí koupat, ani že se do té řeky jako nesmí vstupovat. Ono se do ní vstupovat samozřejmě smí, ale níž pod tím národním parkem. V tom národním parku, kde jsme byli my, tak tam ne. Tak to je tady k tomu. U toho posledního videa jsou dva komentáře. Jeden od nějakého Juradek. Kostarika mě nezaujala. Chápu, to jako nikomu to nenutím, že jo? Pro někoho to zajímavé být nemusí. Naopak je tu jiný komentář, až se to tu úplně posere, tak vím, kam o tu prchnu a Kostarika je fajn země, ta příroda je super a zdá se, že lidi taky v pohodě. Přesně tak, mám ten samý pocit, Kostarika je fajn země, příroda je naprosto super a nádherná a lidi jsou velmi v pohodě. A to, že jsou velmi v pohodě, je právě to, že nedrtí ten fašismus. Ty země toho třetího světa, mezi kterým Kostarika patří, jsou prostě mnohem ličtější. Ten systém v Evropě je zkrátka řízený těma korporacema, je fašistický. I když se všichni hrozně pokrytecky tváří, jak jde o člověka a takhle, tak v podstatě člověk tam nemá žádnou hodnotu a cenu. A vy ty korporace vůbec nezajímáte, že vy je zajímáte jenom jako pracovní síla, jako otrokci, ale určitě je nezajímáte jako lidi, a určitě jim nejde o vaše blaho, že jo? Kdyby jim šlo o vaše blaho a o člověka jako o člověka, tak nedělají ty sračky, že jo? Dělají si z vás pokusní králíky, snaží se vás nahnat do války. Prostě je to devoelitářský způsob řízení, kdy ty bohatý si myslí, že můžou všechno a na život těch chudejch nebo na život těch běžných lidí úplně serou, že jo? A to je právě na poblití, že ty exekutoři ještě tady těmhletěm šmejdům pomáhají a ještě si na tom sami vydělávají peníze, jo. A ještě mě tady budou vyhrožovat, no tak to je úplný úlet, jako. To je fakt je to na zvracení, jo. Takže na Kostariku klidně přijeď, je to tady fajn, mě se tady líbí. Pak je tady další komentář od Jitky Hamplový. Míšo, z tvých videí by bylo dobré natočit film, to by byla bomba. No, já už jsem to jednou udělala, kdysi dávno jsem natočila takový to, je to na tom Myšpule Nový svět, že jo, byl takovej hodinový film, jakoby sestříhaný ze všech těch mých videí. Možná něco podobného udělám i tady z těch kostarických videí Pura Vida, ale to je šílená práce na prostě mnoho dnů, možná týdnů. Na to teďko nemám jako čas a upřímně řečeno ani náladu, protože radši budu natáčet nový a nový videa, že jo, z těch, je to tady pro mě zajímavý. Jsem tu sice měsíc a půl, ale to je prd, že jo, to je chvilinka.
tak možná, když tady vydržím a budu tady pár let, takže jako časem se k tomu dostanu a sestříhám ty nejzajímavější momenty ze všech videí a udělám z toho nějaký jeden delší, třeba hodinu a půl dlouhý film ze všech těch videí, co jsem tady natočila. Takže to se může stát. Vím o téhle možnosti. Asi bych to i udělala, ale teď na to opravdu čas nemám. A upřímně řečeno ani náladu. To je prostě o tom sedět u toho počítače opravdu v kuse jako několik dnů a to já se radši budu courat venku. Komentář Jenger73 mi tady napsal. Poslední dvě videa jsou skvělá. Díky za tu možnost hledu do džungle. Fandím vám a je fajn, že už tolik ve videích nenadáváte na lidi. Já moc děkuju. Tady takovýhle komentářů si vážím. Děkuju, že mi fandíte. Jsem ráda, že se vám ty videa líbí, samozřejmě to pro mě má ohromný jako smysl a hrozně mě to motivuje k tomu natáčet další, protože já to opravdu nedělám pro peníze, ty peníze jsou taková jakoby vedlejší možnost, ale teď zkrátka jinou možnost, než jakoby žít z toho, co dostanu od vás, zkrátka nemám, že jo, i když teď už tady prodávám ty obrázky, prodávám je první den, zatím se neprodal žádnej. Třeba se ani žádnej nikdy neprodá, že jo? Třeba jsem jenom zase vrazila spoustu peněz do něčeho, co nebude mít prostě vůbec žádný efekt, to nevím. Já doufám, že ne, ale i samozřejmě i s touhle možností počítám. Beru to jako takovou možnost, co to můžu zatím dělat, než dostanu pracovní povolení, že jo? Protože bez pracovního povolení tady zkrátka práci neseženu nějakou jinou, že jo? Že bych dělala tady průvodkyni v angličtině, nebo že bych učila angličtinu, nebo takový ty možnosti, jaký tady jsou. Nebo šla někam, že jo, tak já můžu pomáhat i tady na hostlu těm lidem. Krátka bez toho pracovního povolení to jde blbě a nechci si to tady jako posrat dřív, než mi udělají nějaký to povolení k pobytu a práci aspoň na ty 2 roky, abych tady mohla bejt. Tak to nebudu pokoušet a nebudu si tady načerno hledat nějakou práci, že jo, tak se zatím snažím takhle uživit těma obrázkama. Tady je dobrý, že oni vlastně tohle to nějak neomezujou, takže já klidně můžu sebrat všechny ty svý obrázky a jít tamhle do centra La Fortuna, postavit se tam do parku a prodávat to tam turistům, jo. A nikdo mi nic neřekne, nikdo mi z toho nebude dělat žádný problémy, že jo. Zkuste tohle udělat v Česku a uvidíte, co se vám stane. Takže já to beru jako takovou možnost a navíc je to sranda, že jo. Já jsem na ty obrázky dala takový ceny, že je to fakt sranda, jo. Takže zatím stejně žiju z peněz, co mi takhle lidi naposílají a naštěstí já jsem taková, že vlastně k tomu životu tolik peněz nepotřebuju, najíst dostanu tady od té rodiny, těm jako samozřejmě na to nějaký peníze dávám, nebo když jdeme na nákup, tak já jedu s nima a prostě část toho jídla zaplatím, že jo, aby mě neživili oni, to by mi bylo trapně, ale tím, že oni to tu znají, jsou místní, že jo, tak ty ceny jsou úplně někde jinde. Kdybych tady byla čistě jenom jako turistka a neměla je, tak už dávno nemám opravdu vůbec nic, ani kolon a nedovedu si představit tu fungovat, jako přežívám tu díky ním. Souvisí další, někdo mi tady psal, teď to nemůžu najít ten komentář, abych nebyla zklamaná, že si myslí, že to není tak, že by mě přijali do rodiny, ale že mě furt mají jako hosta a že do té rodiny nikdy patřit nebudu, nebo něco takového tam psal, nevím přesně, teď to nebudu hledat. Já si tohle samozřejmě uvědomuju. Já vím, že jsem tu host, že jsem tu na návštěvě. V žádném případě to neberu tak, že bych byla jako součást jejich rodiny. Já jsem vždycky v těch videích říkala, že mě jakoby přijmuli do rodiny, což je pravda, protože společně jíme, chodíme společně na výlety, vyzvedávám jim děti ze školy, že jo, tak nějak fungujeme tady, prostě věřej mi, dali mi klíče od celého hotelu, že jo, a tak. Věříme si stoprocentně. Já, když tady mám ty svoje obrázky, jedu na výlet, že jo, tak taky vím, že když by se nějaký prodal, když tu nebudu, takže mi ty peníze neseberou a dají mi je, jo. Tak v tomhletom úhlu pohledu jsem jakoby členkou jejich rodiny, jinak samozřejmě vím, že jsem tu na návštěvě, že jsem tu host, to si moc dobře uvědomuju a je mi jasný, že tu vždycky na návštěvě budu a vždycky tu budu jenom jako host. Navíc jsem tu krátce, že jo. Je fakt, že jsem tu měsíc u nich, nebo měsíc a něco, a je to fajn, ale měsíc a něco je kousíček, že jo. Tam někdo mi taky psal o té Dominice a o Jirkovi. To je fakt, že mi taky pomáhali lidi v Česku, že to byl taky velký úlet, taky mě přijmuli do rodiny, co abych nenadávala jako těm lidem. Já nadávám, vy si to berete všichni osobně, že jo. Ono je jasný, že když z těch videí takhle nadávám a koukáte se na to sami, že to tak jako může působit blbě asi, že si to berete osobně, ale neberte si to osobně. Já nadávám obecně na ten fašistický systém, ne vám konkrétně jako konkrétním lidem, že jo.
Takže si prosím vás pěkně tohle, co už budu někdy nadávat v těch videích, neberte osobně. Je to nesmysl. Takhle to určitě myšleno není. Já si velmi dobře uvědomuji to, že v Česku je spousta skvělých lidí, který mě mají rádi, který mi pomohli, který já budu mít ráda navždycky, z Dominika, Jirka, že jo, další. Těch lidí je spousta lidí v Krkonoších, spousta. Takže ty nadávky si prosím neberte osobně. Jo, už jsem našla ten, to bylo od Lenky. No vidíš, a to tu pořád vytrubuje, že v Čechách jsou na tebe lidi zlí a na Dominiku si zapomněla a na další, co ti pomohli v Čechách, a hned nás hodíš do temného pytle. No tak to je přesně to, co myslím. Já vás nehážu všechny do stejného pytle, že jo, neberte si to prosím osobně, ty nadávky. To jsou nadávky spíš na ten systém. Pak mi tady píše Léňa, to jsem ráda, že není zemětřesení Lenko naštěstí nebylo, ale zemětřesení jsou na Kostarice dost častá a lidi tady s tím počítají a i ty domečky a všechno je tu tomu uspůsobený, aby to zkrátka to zemětřesení přežilo, že jo. Vy jste náš hotel, to je, všechny ty baráky mají takovou železnou konstrukci a jsou hrozně jako jednoduchý, takže i když by nakrásně bylo nějaký hodně silný zemětřesení, který by to fakt jako schodilo na zem, tak je to udělaný tak, aby to těm lidem neublížilo, aby se dalo uprchnout a aby se to dalo potom snadno postavit znova. Takže prostě ty zemětřesení je přírodní proces, je to tady součást místního života a já musím zaklepat zatím teda, co jsem tu, tak žádný zemětřesení nebylo, ani náznak. Takže dobrý. A kdyby nějaký přišlo, tak si myslím, že se nic nestane, že to se to zkrátka zatřese, maximálně se něco takhle porozbije, vymlátí to okna, že to se opraví a jede se dál. Takže se neboj. To by musela být velká náhoda, že by člověk zrovna byl v místě, kde by ta zem nějak praskla, že on se zřítil do nějaký pukliny, nebo že bych zrovna spala v džungli pod nějakým prudkým svahem, který by se zřítil. To, jak se mi stalo, jak jsem tam odsud utekla, že jo, tak je fakt, že druhý den, když jsem se tam vrátila, tak ta stráň, pod kterou jsem spala, byla celá spadlá, že jo, včetně toho obrovského stromu, který byl přesně na místě, kde jsem spala. Tak kdybych tam bývala, spala, zůstala, usnula jsem, že jo, nevšimla jsem si to, že stoupá ta voda a neutekla jsem, tak mě to tam zabilo, ale ta pravděpodobnost toho, že by se něco takového stalo, je fakt malinká, že to člověk většinou stačí zdrhnout. Když ta voda začne stoupat, tak to bylo takovej fofr a tak viditelný, že to bych byla blázen tam zůstávat, že jo, zase nejsem idiot a uvědomuji si, co se může stát. No, pak je tu pár komentářů, který mi udělalo vysloveně radost. Hezký večer z Chlívku, tak zdravím do Chlívku. Potom od Pařmenky, Myšpulko, ať se ti tam daří, myslím na tebe, mám tě ráda, těch keců by sis neměla ani všímat, protože oni chtějí otroky a ne myslitele, který by si přáli být svobodný a ne otroky systému a konzumu. Díky, přesně to samý si myslím a to je přesně ten důvod, proč tam nejsem. Pak mi tady píše Hrom, u nás je to samá nipiča, hlavně ve vládě, správně Hrome, přesně tak. Největší piče jsou ve vládě a mezi těma exekutorama. Pak mi tady píše Hana Michálková, bohužel Míšo, máš ve všem pravdu o situaci včera, to vím, že jo. Pak mi tady píše Hrom, pěkně zhulený video, mně se taky letos urodilo. To je vtipný, to je dobře, mně se tady nic neurodilo, já jsem si to musela koupit, ale hulení je tu dobrý, takže je to vtipný a hulím ráda, určitě radši než chlastám, aspoň nemám kocovinu jako dneska po tom rumu včera. No a pak je tu opět Monika Brabcová, my exekutoři tě zdravíme a už se těšíme na tvůj návrat do ČR, můžeš nás blokovat jak chceš, ale před pravdou člověk neuteče, a tři smajlíky. No, tak já zdravím exekutory do ČR, na můj návrat do ČR se těšte, jak chcete, to je mi úplně uprdele, jak se těšíte nebo netěšíte. Můžeš nás blokovat, jak chceš, to jsem nechápala, já nikoho neblokuju, že jo. Nevím, proč bych vás měla blokovat. Já jediný, co dělám, je, že když najdu od vás nějaký stupidní mail, jak mám zaplatit do 3 dnů 1 380 000, nebo co jste mi to psali posledně, no, tak se tomu tlemím a existuje takový tlačítko, který je nadepsaný delete. No a to přesně na tyhle ty maily používám, že jo, protože mě to fakt nezajímá, jak vám mám asi do 3 dnů zaplatit 1 380 000. Jako přijde vám to normální? Jako jakým způsobem bych to měla udělat? Nebo co po mně vlastně chcete? Takže jděte do prdele, všichni exekutoři. A může se zase těšit až do aleluja a psát mi stupidní komentáře pod YouTube. To je jediné, co jako můžete. No. Nazdar. No já vám ještě natočím naši sopku, jak vypadá dneska. Tak dneska naše sopka vypadá takhle. Já si teď tady sedím venku, protože oni nám tu opravujou ulici.
No, moje obrázky se tady takhle prodávají. Mně spadl mikrofon dolů, ale naštěstí se nerozbil, takže dobrý. No a ještě vám chci říct poslední věc tady k těm věcem a hlavně teda k těm exekutorům, takhle od sopky. Prosím vás, já jsem nezdrhla z Česka před nějakýma exekutorama, jo. Já vás mám fakt úplně u prdele, celý exekutory. A to vůbec jako nehodlám řešit a zkrátka to vždycky zařídím tak, abyste neměli šanci, ale takže to není primární důvod. Můj primární důvod toho, proč jsem zdrhla z Česka, je ten, že nehodlám žít ve fašismu a že nehodlám žít v tom skorumpovaném zasraném systému, který vy, exekutoři, podporujete, že jo? A ještě na něm jako máte svůj osobní prospěch, že jo? A ještě se nestydíte mi to napsat pod videa. Mně. Další věc, co jsem vám chtěla říct, je, že někdo hrozně řešil, jestli se tady uživím těma svýma malůvkama, no. Třeba neuživím, že jo, ale je to jenom jeden ze způsobů, který jsem prostě zkusila. A buď to vyjde, nebo ne. A mě na těch penězích nikdy moc nezáleželo, že jo. Já potřebuju mít co jíst, potřebuju mít tady na trošku benzínu, abych se tu mohla pohybovat a nic víc nepotřebuju. Netoužím tu po žádných majetkách ani ničím takovým, že jo. To až začnu toužit, tak si tu postavím lanáč a budu vydělávat na tom, že jo, tak jak v Česku. Takže to jsem vám chtěla říct ještě k tomu, k těm dotazům, divákům, komentářům. Tak to by bylo takové moje vyjádření k některým komentářům, nejzajímavějším spod YouTube nebo z YouTube. A já se s váma tady z toho dalšího kostarického videa rozloučím. Mějte se hezky. Pište mi hezký i ošklivý komentáře. Jsem za všechny ráda, aspoň vím, že vás ty videa zajímají, že se na ně díváte. Zdravím všechny exekutory v ČR a přeji jim hodně úspěchů při vymáhání toho, co jakoby dlužím. Přitom já to za žádný dluh nepovažuji, já zkrátka s tím systémem nesouhlasím, nikdy jsem nesouhlasila, podporovat ho nebudu, nikdy jsem ho nepodporovala a hodlám v této cestě pokračovat i nadále, takže se na mě můžete těšit, jak chcete, je mi to naprosto uprdele. Takže zdravím všechny exekutory. Zdravím vás všechny normální, zdravím vás, co nesouhlasíte a uvědomujete si, jak nelidský ten systém je. Zdravím všechny své přátele i nepřátelé. Když mi budete chtít poslat nějakou korunu, prosím pošlete, pořád jsem na tom dost závislá. Nebudete chtít nic poslat, neposílejte, je to vaše rozhodnutí, donutit vás k tomu stejně nějak jako nemůžu, nechci, ani to není mým plánem. Já se tu nějak probiju sama a já teď vymyslím, kam pojedu, nebo co budu dneska dělat, jestli budu malovat, nebo jestli se půjdu někam courat. No a vy se mějte hezky a já se budu u dalšího videa z Kostariky těšit brzo, nashledanou. A omlouvám se, že nebudu vysílat v pravidelných termínech, to zatím fakt není v mých silách. Tak jo, tak ať se vám daří v tom fašistickém Česku. Mějte se, čau, vaše zakázaná youtuberka Mišpule. Ahoj.